Dobrý den, já jsem na studničkách, chtěl bych vám ukázat, jak hraju na kytaru a na klavír. Začnu klavírem. Ovčáci, čtveráci, vy jste na šivičku, i to čočovičku vymásli. To je lež, jako věž, nebyla novička, ani čočovička, byl oves. Takže tady z toho zpěvníku asi tak do půlky to úplně všechno tady umím. A to jsou takové, to už neumím. Tady jsou všechny prostě lidové písničky, takové, když jsem já šel, šly panenky silnicí nedaleko od Trenčína, vypala se Zuzana Kuby, šla na karozeli, bude zima, bude mráz. Okolo Třeboně, okolo Hradce, o Řebíčku, Zahradnický, když jsem já sloužil a takové prostě všechny lidové tam jsou. Tak a ještě vám chci ukázat, vždycky hraju takové cvičení na prsty. Tak a ještě jakou českou, já vám ukážu. Tak třeba nějakou tu co jsem vám říkal, tady z těch lidových. Třeba já jsem z Kutné Hory.